No, můžem. Takže to máš zapojený. Tady máš notes. Z notebooku to vede do jednoho převodníku. Jo, vidím. Na optiku, z optiky to vede do druhého převodníku. Zpátky na metaliku do gigového portu. Jo. V tomhle gigovém portu to sice na tuhle z toho switchi neukazuje žádný erory, nicméně přenosová rychlost je aktuálně kolem 1,5–2 MB za vteřinu. Prdy tam prd vidět. Teďka je to relativně vysoká rychlost, předtím to bylo kolem 0,5 mega za vteřinu. Teďka to zase klesá, už je to zase 0,5 mega. No. No, přepojím to do jiného portu, který je ve stejné VLANě. Jako do 100 megabitů, jo? Tady to, jsou 4 gigabity, takže z toho krátka z gigabitu přepojil do 100 megabitů. Jasně. A rychlost okamžitě stoupne na nějakých 9 MB za vteřinu. 8 až 9 MB za vteřinu. Aha. Což je zhruba maximální rychlost toho 100 megabitů. Toho 100 megabitů. No, tam mohlo by to být rychlejc, ale tam budou nějaký jiný faktory. No. Tak to takhle pošlem pánovi a uvidíme, co ho napadne.